Poslušně hlásí. Případ. Dáme otázku pro kontrolu. Takže, kolik je 12 879 krát 13 863? 729. Kolego, pište. Zní, že podepsaných lékařů bazírují na vrozeném kreténismu Josefa Švejka. Zárucha. Klistýr aspirin. Švejk. Zde. Zatím bez diagnózy. Tak co pak vám schází? Poslušně hlásím, že mám reuma. To je opravdu náhoda dostat rehma, když je světová válka a člověk musí jít na vojnu. To vás asi musí strašně mrzet, co? Poslušně hlásím, že mě to strašně mrzí. A nebolí vás kolena? Poslušně hlásím, že bolej. No, my vás tady z toho dostaneme. Víte, úplná dieta, 2krát denně vypláchnout žaludek, 1 denně klistýr, ale pořádný, aby se to reuma ztratilo. No a teď dáme vám léky. 1 lžička, 2 lžička. To pro dnešek stačí, teď vám to zalejeme. A to vypijete hned. Kolego, pište. Zní, že podepsaných lékařům bazírují... Co to bylo? Ale já mám že si mám prvá zárucha. A jako já bych... Zrovna, když jsem byla v klidu... To tam taky nejde. Paso, zárucha. Klistýr, aspirin. Švejk. Zde. Zatím bez diagnózy. Tak co pak vám